Hi, dear English students, and welcome to another lesson on English dialogues. Ahoj, studenti! Vítejte v další lekci anglických rozhovorů. Moje jméno je Andy a jsem jednou z lektorek v klubu English Spot Premium. Jaké téma nás čeká dnes? Dnes se podíváme na to, jak se domluvit schůzku s kamarádem anebo třeba s nějakým starým známým. Pojďme na to! Here we got the dialogue between Brian and Susan. Máme tu rozhovor Briana a Susan. Hi, Susan. Oh, Brian, what a surprise. Long time no see. How are things? Never better. I've got a new job, a well-paid job, and I've got much more free time now. Sounds fantastic. Yeah, thanks. Listen, what about having lunch together? Well, I'm sorry, I'm not free today, but I am free on Wednesday. Perfect. Shall we go to that Italian restaurant we went to a couple of months ago? Great idea, I loved it there. So, Wednesday at noon? Great, see you there. Bye, see you soon. Takže tady máme modelový rozhovor a hned se podíváme na překlad. Hi, Susan. Pozdrav, jasně. Oh, Brian, what a surprise. What a surprise. Přeložíme jako to je ale překvapení. Long time no see. Úplně skvělá fráze. Dlouho jsme se neviděli. Je to taková zkrácená hovorová fráze, kterou můžete volně využívat. How are things? Je vlastně náhražka za how are you. Takže když už vás nebaví třeba používat how are you, můžete takto využít how are things. Tedy, jak to jde, jak se máš? Never better. Taky super odpověď. Místo klasického fine, které všichni používáme, tak never better znamená, no už to nemůže být lepší, nikdy to nebylo lepší. I've got a new job. A well-paid job. Mám novou práci, dobře placenou práci. And I've got much more free time now. A teď mám o mnoho více volného času. Susan na to říká, sounds fantastic, zase je to zkrácená verze, dlouhé verze, that sounds fantastic, tak tady jenom zkráceně, sounds fantastic, to zní skvěle. Yeah, thanks. Listen, what about having lunch together? Takže ano, díky, poslouchej, co takhle si dát společně oběd. What about having lunch together? Velmi užitečná větička. What about doing something? Co takhle něco dělat? Nezapomeňte tam vždycky dát sloveso v ingovém tvaru. Jo, what about going? What about doing? A tak dále. Takže co takhle si dát společně oběd? Well, I'm sorry. I'm not free today, but I'm free on Wednesday. Promiň. Dnes nejsem volná, dnes nemám volno, ale mám volno ve středu. Perfect. Perfektní. Shall we go to that Italian restaurant we went to a couple of months ago? Půjdeme. Zase další fráze na návrh, to shall we go. Půjdeme. Půjdeme do té italské restaurace, do které jsme šli před pár měsíci. Tady to a couple of months ago, před pár měsíci. Great idea. Skvělý nápad. I loved it there. Líbilo se mi tam. So, Wednesday at noon. Takže středa v poledne. Great, see you there. Super, uvidíme se tam. Bye, see you soon. Ahoj, uvidíme se brzy. No a zase si zdůrazníme nějaké fráze, které stojí za to si zapamatovat, se kterými byste měli z téhle lekce odcházet. Takže určitě první. Long time no see. Long time no see. Tedy dlouho jsme se neviděli. How are things? How are things? Jak je? Jak se daří? Jak jsem říkala, náhražka za how are you, tak můžete využívat how are things, ať to trošku obměníte. Never better. Never better. Nikdy to nebylo lepší. Zase varianta pro takové někdy už omšelé fine, tak můžete říkat never better, protože v angličtině když se nás někdo zeptá, jak se máme, tak odpovídáme vždycky pozitivně. Takže never better, no nebylo to nikdy lepší. A pak dvě větičky pro návrhy, se kterými se vystačíte úplně nádherně pak v anglické konverzaci. První, what about having lunch together?
Co takhle si dát společně oběd? Tedy využijeme what about a za něj dáme sloveso v Ingovém tvaru. What about having lunch together? A nebo můžete využít takovouhle krásnou frázi. Shall we go? Třeba půjdeme někam, nebo shall we do? Budeme něco dělat. Samozřejmě sloveso go tam být nemusí. Takže shall we go? Půjdeme. Tak, já věřím, že i tuhle lekci jste úplně perfektně zvládli. Pokud se vám video líbí, nezapomeňte dát odebírat a já budu moc ráda, když mi napíšete třeba zase nějaký váš příkladový rozhovor, nebo pokud se chcete na něco zeptat, anebo můžete napsat přímo nám do klubu English Pod Premium. Těším se na vás!